Ahoj, Frick, zdravím vás Defy u šesté části Let's Play na Hru 4. A tak, a jsme tady zase. Proč prostě on je tady, Kendrick? Minulý čas jsme měli tak trošku problémy s klukama. A mě napadlo, že bychom trošičku mohli změnit ten obývák, trošičku změnit i ty židle, možná malinko vymalovat. Uvidíme. Tak. A ty jsi nějaká naštvaná, myslím si, že ti tam prásknul dveřma někdo. Zkusit si povídat se Semíkem Jason, jak oni jsou na tom. Jako nic moc, ale zkusíme se s ním popovídat. A Tracy... Tracy s Kendrickem jakoby tak jako fakt záhodně dobře. Oni spolu chodí nebo nechodí? Oni jsou milenci. What? What? Dobře, tak fajn, milenci. Jinak, co jste mi odhlasovali, je, že opravdu mám postavit baráček pro ně. Já si myslím, že si to bydlení tady v tom bytě a prostě užili tak jako do sytosti, jako ze začátku prostě potřebovali něco malého a takhle. No a samozřejmě, není to osta zaclona jinak barevná? Asi byla. Pardon. Že budou chtít... jsem strašná šťoura. Že budou chtít určitě baráček taky kvůli tomu, že budem chtít určitě mazlíčky pro holky. A jas. Bude určitě dvojitá svatba, budou děti a bude to pecka. Bude to pecka. Tak, Jason přišel. Oni v minulý části jakoby se k sobě moc nějak neměli. Tak zkusíme to tak trošičku napravit. Zkusíme se společně vyfotit, probírat změny v sousedství, zvořilý polibek, zkusíme takhle. A ty půjdeš dělat co? Ty by si mohla, co potřebuješ, připravovat jídlo, tak budeme připravit nějaké jídlo, vařit. Uděláme salát, ať mají holky něco zdravýho. Tak co, jak jim to jde? A prostě, oni jsou nějaký jako, hele, radši to vlastně nevím pokoušet. Zeptáme se ho na práci, poznat se, vyjadříme mu obdiv. Imitovat někoho, zkusíme ho obejmout, uvidíme, jestli trošičku roztajou ledy. Ale docela se mi nelíbí, jak se k ní Jason chová. Asi to možná půjde trošičku pomaleji. Než jsem si myslela. Uvidíme. Tak, zkusíme to takhle. Mám hotový salát, pecka, paráda, pecka. Já jsem si teďkonc stahla nové věci, které se mi fakt líbily. Oblečky. A... Stala se mi taková nepříjemná věc, že jsem se to opravdu stáhla, dala jsem si to do složky moc a představte si, nešla mi prostě hra. Takže jsem to musela všechno odstranit. Že opravdu některé downloady jsou vadný. My se snažíme ty vadný nedávat na naší stránku. Freaky Simmerzone. Jas. Tak co? Prolískat? What? Kam jdeš? Kam jako jdeš? Bavilo ho to. Tak fajn. Zkusíme zdvořilý polibek. Já vím, že máš hlad, ale musíš chviličku vydržet. Že bym to jako nějak hodně přidalo něco, tak to fakt ne. Já nevím, prostě proč tady mám takových věcí, budu palinku prostě blablabla. A co si budeš najíst a pak bys mohla zavolat rodičům. Jestli už teda nejsou mrtví jako. Ben je mrtvej, to víme, Alice je mrtvá, jistý, že tam takhle má. Tak kde jsou?
Iris. Poslat SMS-ku a zavolají. To je teda fajno, že si u nás mé ruce. A co ty potřebuješ do práce? Vylečit dva pacienty. Jako mohli bychom s ní skočit do práce? Je zajímavé, jak to funguje tady tohle sto, ty turnaje. Ještě se mi nikdy nestalo, že by u mě někdo jako někdy vyhrál. A já potřebuji Jasona jako fakt by odpálkovat. Z toho... A z té koupelny, já nevím prostě, co on tam čumí na sebe do zrcadla, nebo já nevím. Jasona, prosím tě, mohl by si... What? Hej, a tady se musí do práce, ok. Bylo lepší, tentokrát žádná výhra. Já chci vyhrát někdy. Co vám stalo, že jste vyhráli? Oh my god. Ale Jason, možná, že už bys mohl jít domů. What? On zmizel! On zmizel prostě! Tak a já se teď konc posvítím tady na ten obývák a kuchyni. A zkusíme to tady malinko změnit. No tak takhle to vypadalo předtím. Tak já to střihnu. Tak a takhle to vypadá teď. Vůbec nic jsme nějak prakticky neutratili. Myslím si, že maximálně tisícovku. Ale já, takhle to tady vypadá teď. Mně se líbí i ta tapeta. Líbí se mi, jak je to prostě taky jinačí. Zase taková malinká změna, aby jsme furt nekoukali na to samé. Tak to tady máme takhle vytuněné. Ještě možná, že se mi nelíbí barva toho talíře. Tak se podíváme, jaký tam jsou. Wow, this is so cute. To jste až too much. Potřebuji nějakou, která by se tam hodila. Ha, tadle. Ok, ok. A kluci se opět dělají bordel, takže jsme jako vždycky naštvaný. A takže Juliet tam půjde a už půjde fakt zabušit, protože už mě to fakt sejří. A sakra, ještě ne. Čekáme, kdo vyleze. Ej, Chrissy, mohli byste prosím, prosím, přestat dělat bordel, my se taky potřebujeme občas vyspat, vždycky prostě po 10. hodině. Děláte neustále bordel. A, ok, ok, my to vypneme, sorry, sorry, holky, sorry. Tak, paráda. Ona si mezi tím asi udělá čajík, čavý ženčinový čaj. A schválně... vyzkoušíme, jestli se nám čaj bude kazit, protože mám nový mod, kdyby se mi neměly kazit věci. Jak když je vyndám z ledničky jídlo, tak i čaje a káva. A já doufám, že se vám líbí rekonstrukce. Zase je to něco malinko jiného. Tak, si půjdeš najíst, půjdeš se večůrnout a půjdeš se dospat. A tady se chudák v práci přes noc. A přinesla 129, což jako není vůbec jako moc. Jež tam. Dá si něco malinkýho k snědku. Já bych jí dneska dopřála asi vanu. Dá se jenom brownies, prostě na nervíky, ať si dá něco sladkého. A já si myslím, že bychom mohli pak třeba s klukama vyrazit třeba... ve čtyřech nějaký dobrý dlábek, třeba i do Bellis restaurace nebo tak. A uvidíme. Tak, použít a půjdeš se dospat. Já si myslím, že uklízet to nemusela, ale ok. What? Ona byla chvilku bez vody. Ježišimara, co je s tímhle? Mouši! Mouši, jinak co jsem chtěla říct, což je super, že budou mazlíci propojení s životem ve městě a jak jsou v některých apartmánech, kam jde? Jak jsou v některých apartmánech? Myši? Tak... Je, ty kočky budou moc chytit. Pardon, já jsem teď konc úplně jakože kam ona prostě doprčit zde.
Už tady je jako hodně bezdomovců, ale what the fuck? Aha, takže ona prostě odešla. Ona prostě odešla z domova, aby skolabovala venku v uličce, která zrovna nevypadá bezpečně dvakrát. Nicméně já potřebuji, aby se šla vyčůrat a pak bude spát. A jako ať švihá, protože mě tady tlosto pěkně sejří. No a možná, že by si holky mohly taky prodělat nějakou změnu, třeba účest nebo něco takového. Uvidíme. Uvidíme zítra, až se probudí. Čili je vzhůru. Já se podívám, kde ona jde do práce. Až za 2 dny, takže ona má spoustu času. Takže já bych mohla... nejdřív ošetříme květiny. Postříkat, odplavelit. A pak půjdeme si dát výběr oblečení. Tak trošičku možná naplánujeme nové oblečky. A možná holkám uděláme nový účes. A bude zase dělání nových miniatur. OK. Tak, odplavelíme. Postříkáme proti hmyzu. Já už bych docela byla ráda. What the fuck, já jsem se lekla toho pytla. Je docela byla ráda, aby už vyrostly nějak jakoby ty bobule z toho, jak jsme to nakradli u rodičů. Taky jsme tam dlouho nebyli, což jako se mi taky nelíbí. Tak, já se podívám na účesy, co se týče Juliet, a mrknu se na nějaký její outfity a zkusím jí nějaký ještě přidat, OK. Tak a holky jsou kompletně jiný, takhle vypadá Juliet, prostě chtělo to změnu a nechala si narovnat vlásky a udělala si ovču na stranu a takhle vypadá Tracy, dala pryč tu svoji růžovou fialovou a nechala si takové trošku ombre. Myslím si, že jim to strašně sluší holkám a prostě změna život. Tak a co budeme dělat? Co budeme dělat, Juliet? Já si myslím, že by se mohla najíst. Má 7 hodin. Možná, že bychom mohli... Já nevím, jestli teda v 7 jako bude Jason moc, ale... Zkusíme ho pozvat k nám. Proč má on prostě Jason s velkýma prolískat? Nejradši bych ho fakt prolískala. Tak, zavoláme a pojedeme s ním někam na jídlo. Tak, jsme v Belis restauraci, jak jsem říkala, že se chci tam podívat. A kam se posadíme? Tady docela plno, ty jovka. Požádáme o stůl. Ona je taky stará? Wow! Charlotte nám zestárla. A Jane Fresh nám taky zestárla a je tady jenom jedna kuchařka, což se divím. Tak, objednáme pro celý stůl. Tak, ona teda pomarančový juice, futurum se dá Jason. A před krmy tady máme takovýhle. A pečený kuře, vegetariánský burger. Ani není normální burger, jenom vegetariánský. Instantní brownies. No nic moc teda. Mimozemský ovocný dortík vypadá moc dobře. I ta italská zmrzlina vypadá moc dobře. A tak, mac and cheese se dá Juliet. A ty si dáš pečený kuře. Sladkokyselý lelek asi nikdy nám papať nebude. Takže jo. A mají to tady docela drahý. Musím říct, že to tady mají docela drahý. A jakož to dcera by Julie měla dostat slevu, anebo to mít úplně zadarmo. Tak jdeme se bavit, Jace, ne? Jako ne, že tady budeme prostě flirtovat. Tak, zeptáme se ho na práci. Už pracuješ, Jason? Už pracuješ? Co? Vypadá to docela dobře. Mně se líbí jeho tričko prostě hrozně. A jí to strašně sluší.
Či sny nezaměstnaný. To je dobrá, to je dobrá fotka tohle. Co já to asi tak tomu Jasonovi dělám. těžko? Tak. OK. A máme tady jídlo. On jí dal pusu nebo něco zašeptal? Kvalita obyčejná. Kvalita výborná. Paráda, aspoň něco. Co to bylo? Hej, nekopej do toho. Kde je tohle? Proč jí chodí? Kde máš boty? Mami, kde... Mami, kde jsi nechala boty? Jak to, že máš tričko? Jako má Tracy? Mami! Mami, boty! A nebo, že to máma mi dělá v ostudu. To je to maso, když ho přinese, tak vypadalo, že už bylo jako napůl snědený. Taký fakt divný. Tak, ona se bude vyčurat a myslím si, že by se mohla jít třeba sednout někam do parku, nebo tak. Je tady nějaký park poblíž. Tady je nějaká zahrada. Myslím si, že ne, tak asi budeme se něco sehnat. OK, tak ona se vyčurá jenom. A zábavu mám, má jako malou. Nevím, jestli tady je, jestli tady mám třeba kino. To jsem se mohla podívat. Uvidíme, uvidíme. To zná New Christ. Co je tohle? Restaurace, Pretty Park nějakej. Restaurace, louka v centru, Hobotom Cemetery, Hovězov, Vesáma, Lidní Bistro. Ale to nemají. Tak pojedeme do toho parku. Asi jo. Jsme tu, jsme v Pretty Parku. A tak, můžu si tady udělat drink, můžu si zahrát čachy, což bych docela ráda, jenomže on nám to tam někdo kolonizuje. Tady jsou toalety krásný. A vše pro děti, že jo? Of course. Wow, tohle je fakt masakr, this is so cute. A co by tady tak mohli dělat dospělí? Asi tak jenom jako si sednout tady na lavičku. Tak, dáme sednout si společně. Není to rande, jo, jako není to rande. Tak si měla políbit. To byl polibek? This? Oh my god, to nebyl polibek. Zeptáme se, jestli někoho má. Je nezadaný, paráda, pecka, paráda, budeme flirtovat. A zkusím ho políbit. To šlo nějak rychle, to šlo nějak rychle. Vyjádříme zalíbení. Vyměníme si čísla. Pohladíme mu tvář. A budeme ho držet za ruce. Dáme poznat, zeptat se, jestli bude její přítel. Fajn, tak konečně. Já se udělám, jestli jsou taky milenci, nebo otáhek. Zamilovaní. Soused, držitel klíče. Proč tam není jako, že spolu chodí, jako přítel?
I don't know. To už jsme se zeptali. Už teď konc teprve. Aha, tak počkat. Přítel, už to tam je. Tak paráda. Já si myslím, že by asi mohli jet domů, klidně i společně, whatever. A mrknout nějaký film doma. To kino mi tam docela chybí, ale tak možná časem ho nějaký to kino tam udělám. Tak, pojedeme dom. Jsme doma, takže ho pozveme dom. Ona kouká na televizi Tracy, ale to nevadí. Dívat se na film. Můžeme se dívat na film i s ní. Třeba Kuštičky z Neumětel. Scarlett je tady, klidně pozveme i Scarlett, why not? Kde je Scarlett? A Scarlett, pojď k nám. Mami! Tady si musí za hodinu do práce. A hele lidi, já to nedokoukám, já musím jít za chvilku do práce. Takže ještě se potřebuju nějak trošku osvěžit. Kendrick. Počkat, mohla bychom svěřit klíč od bytu a ještě bych potřebovala pokusit se o dítě, tak já nevím, chodí spolu nebo nechodí? Ne. Romantické, schválně, milovat se. A Kendricku, pojď to rozseknout, jo? Pojď to rozseknout, budeme spolu chodit nebo ne? Tak chodí spolu, nebo? Hezký svetr. Hej, já už musím jít do práce. Čau. On tam spí. Fuj, Kendricku. Jason, co jsi to udělal s tím umývadlem? Ta hegeš, jako opravdu. To musím po tobě umejt. Jako mě by fakt zajímalo, kdyby se kluci ty konce přistěhovali. Já to počítám tak na 10. část, že budu... On tam myje! Holy shit! Cool. Čaj se nám neskazil, což znamená progres. Já potřebuji pak jí dát vysprchovat. Dá se asi brownies a zavolá domů. Zeptá se Iris, proč neměla boty. Možná, že ji pozve. Pozve na návštěvu, máme čas. Nevím, co tady dělá teda Kendrick. Hej, Jason je fakt milej, jakže on nám tady uklízí. Tak cute. Ona je fakt krásná teďka, hrozně. Přijde nebo nepřijde? Přijde nebo nepřijde? Přijde nebo nepřijde? Tak jako je starší už. Takže to asi trvá díl, ale vypadá to spíš, že nepřijde. Což mě jako mrzí docela dost. Tak, použiješ tohle, co potřebuješ do práce. Asi těžko nějak ti pomůžu. Poště nic nemáme. Ale že mezi tím neumřela, než jsem došla. Tak ji aspoň zavoláme. Mě mrzí. No a Kendrick tady asi bude nocovat, či co. Já dám Juliet spát. A já se ukončím tady tuto část, doufám, že se vám tato část líbila, jestli jo, tak mi dejte palce nahoru. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásně, bože můj, co to má zase na sobě. Hrajte si míky a všichni se, ahoj Freaks, ahoj, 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 ahoj.